Co se stalo? Co se stalo? Fuj, tady bylo. Jdi se jak grindí. Dobrý, dobrý. No. Jo. Bučka upečem. Bučka tady upečem. Chce bys si se nechal upít bučku? Lexo, O, ty mi ho vždycky zvedneš někde prý ze záběru, to je vždycky pohoda. Tak sám skáče, Adam. Fakt? no ježíš, hopsej. Ano. No To je. Buček. Over. ty si mračíme. Co jo? No podívej se do kamery, co se mi tak líbí kamera normálně. Jo, no. Ono se mu na to natáhní a zaspí mu to. Zapadlej mu to. No jo. Ne? Tak co? Babi, ty mě vůbec... To taky nevyšlo? Ještě jednou, pojď. To nebylo kamo. Ne? Tak se rozběhni v trávě, ne schodníku. Všechno vidím na chvilku, všechno natáčím. Tak ty jsi utekl spokojně, Míša. Spokojně, Míša, no jo. Tak to bude. Tak co, byl jsem dobrý? No úplně nejlepší. A něco už jsem vyhrál? Co bys chtěl vyhrát? Budeš na internetu, slavnej zase. No jo, akorát já bych chtěl vyhrát motorku. Motorku bys chtěl vyhrát. Jo, A tady na motorce jsi jezdil včera. však jo, akorát já ještě mám tady sebou, já jsem ho popletá. Tak pojď nastartovat motorku. Tak jo, a teď mi to ukáž. Tak dobře. Jedu.